dámy jsou tu dnes v převaze. O to srdečněji vítám i pány zde přítomné. Já myslím, že všichni víte moc dobře, proč jste sem dnes přišli. Já jsem moc ráda, že vás mohu přivítat tady v Mánesu na módní přehlídce, která má dnes několik rovin. Především samozřejmě se budete inspirovat na léto a uvidíte spoustu zajímavých modelů, o nichž vám povím samozřejmě v následující chvíli. A hlavně to bude také dobrý skutek, protože všechny, jak tu dnes jste, nebo všichni, jak tu dnes jste, přispíváte svým vstupným na velmi, velmi prospěšnou věc. Hlavním hostem dnešní módní přehlídky je totiž nadační fond Rozum a cit. Patronkou nadačního fondu Rozum a cit je paní Naďa Konvalinková. Naďinko, já tě moc vítám. Krásné odpoledne. A mohu vám sdělit, že Naďa tu dnes nefunguje jenom jako patronka nadačního fondu, ale také jako modelka. Ale to přijde až za chvíli. Teď bych tě, Naděnko, poprosila jenom o pár slov k té bohulibé práci, kterou svou přítomností a svým vlivem dáváš právě nadačnímu fondu Rozum a cit. Tak je to fond, který podporuje pěstounské rodiny. To znamená, stará se o děti, které jejich vlastní rodiče odmítají dát k adopci a přitom je nechávají v kojeneckých ústavech a v dětských domovech. Začíná módní přehlídka.